si ho hle takhle. Ne, ho jako no nepůjde tam k tobě. Ale on nechce. On by tě drápnul drápama. On je zvyklý, víš? Tak ho hladí. Jo. Takže najednou nehladí. Který už... On fakt by on ti tam nepůjde na klín. On bude chtít zpátky, víš? Vidíš, že se hrve do té klece. Protože je zvyklý v kleci. Tak si ho podrbej takhle. V kleci může být. Tak si ho, Teresko, pohlad, jinak ho nebudem otvírat. Nemůžem ti ho dát, podrápe tě. Třeba na tebe hopsne sám. Tak budeš ho tu honit. Tak ho... Oh. Tam má načuráno. Tak si ho zkusí za kožíšek. Veru, nestrhejkej tam ruce. Ale on stejně půjde do klece. Asi jo. Nech ho ty. Ne, hlavně ho neblázní. Hele, vidíš, že má drápy. Kam s ním jdeš? Pojď si sednout.